jsem rád. Tak ahoj, slyšíme se, potvrdí mi to někdo. Maty Maršalek mi to potvrdí, ideálně. Maty, máš u mě ještě ten dres z minula, ani jsi mi neozval nějak. Jo, já jsem nevěděla, jestli se ti mám ozvat, nebo... Jasně, já ti ho dovezu klidně, já jsem to vozil i ostatním. A ještě nevím, jak to dopadlo s... Tam někdo ještě vyhrál něco dalšího, taky nevím, jestli se to předalo, ale to byly... To bylo u Holek, tak to možná nevím, jestli to proběhlo. Každopádně já ti to klidně dovezu a dneska přijde někdo další, tak to můžu si při jednom potom. Ale teďka určitě pojede to zase některý na prázdný, tak to. No, tak to pomalu rozjedeme. Už dneska po 12. online trénink. Já pořád doufám, že to bude vždycky naposled, ale asi to nebude naposled. Dneska tady je po třetí zástupkyně ženského A týmu, Áňa Divišová, ahoj. Ahoj, ahoj všichni. A jako vždycky začneme tradičním rozhovorem na úvod, abyste se o Áni něco dozvěděli, protože ji třeba zase tolik neznáte, i když to určitě platí pro spoustu těch chlapů, co tady byli, ale začneme tím rozhovorem, takže stejně jako vždycky na úvod, i když občas se teda přeházím, ale většinou se k tomu stejně dostaneme, tak i tebe se zeptám na ty úplný začátky, kdy jsi začínala, kde jsi začínala, v kolika to bylo letech a kdy jsi vlastně vůbec třeba pomýšlela na to, že bys se dostala do té extraligy ženský a že bys to hrála na takovýhle úrovni a věnovala bys se tomu nějak na takhle. Tak jako moje začátky florbalu směřují až k první třídě na základní škole, kdy jsem šla na florbal, jako, že jsem si ho vybrala jako kroužek, ale bylo to se samýma klukama, což bylo jako takový pro mě ze začátku těžký, ale vlastně potom, čím díl jsem tam s nima byla, tak jsem začala chápat, že to je pro mě vlastně jako úplný opak, že to jako jedině dobře a v tu ještě dobu ještě moc ženský florbal jako nebyl tolik rozšířený a třeba my jsme, ten tým se jmenoval Start Nusle a teďka to se to jmenuje Start 98 Kunratice. A v té době ještě vlastně jsme neměli vůbec žádný tým, byli jsme tam dvě holky. Ta druhá holka mě asi po třech letech opustila, takže jsem tam potom byla ještě další tři roky sama se samýma klukama. Ale myslím si, že, jako, že mi to dalo jako hodně zkušeností, a protože ten klučičí florbal je přece jenom rychlejší, ty kluci jsou na tom líp na hokejce a tak. Takže vlastně asi do šesté třídy mojí základní školy jsem byla ve Startu, kdy vlastně to ještě byla první sezóna, kdy se tam měli holčičí tým, ale a rozkoukávali jsme se mezi těma lepšíma, takže to bylo spíš takový, že jsme pořád prohrávali neskutečným způsobem, ale bylo to jako fajn. A ještě do toho navíc jsem prostě ještě hrál za ty mladší žáky, co se to jako nejvíc šlo vlastně, nebo starší, teď už si to přesně nepamatuju. A potom vlastně mojí v sedmí třídě jsem šla do Bohemky a tady jsem okusila, co to je, jako je pořádný florbal, a začala jsem myslet jako na to, jako jak na tom budu třeba, jestli se dostanu do té ženské extraligy a že bych si tam chtěla zahrát s těma hvězdama a tak. Takže to byl jako velký skok pro mě. No. A určitě to vnímám jako hodně důležitý rozhodnutí, jako hodně důležitý mým jako florbalovým směru. No. I když jsem vlastně s tím měla problém, protože jsem jako velký srdcař a nechtěla jsem je jako opouštět kluky a ten tým celkově, takže tak. No. Takže si víceméně teda začala už odmala. Jo, asi tak 6-7 let, no, mi bylo teda. A pak si teda hrála s těma klukama. Ty jsi to trošku už na to odpověděla, já jsem se chtěl zeptat a ještě tě o to poprosím jednu, abys to shrnula, protože začala se s klukama, mimochodem, jak jsi říkala, že nevíš, jak to přesně bylo, já jsem si to studoval, takže si hrála za mladší a ještě i za starší žáky a už si tam hrála i za nějaký holky v tom startu. A tam to vlastně šlo tak, že holky mohly hrát ještě o ročník, teď už to nejde, že mohly hrát ještě o ročník vlastně, když byly dorostenky, tak mohly hrát proti starším žákům, teď už to nejde, teď už to musí vyrovnat. Každopádně, jak ti to teda pomohlo mezi těma klukama, protože přece jenom, sama si asi říkala, že v některých věcech to bylo těžký, protože prostě jsi holka v klučiším kolektivu, a na druhou stranu ti to asi mohlo pomoct po té sportovní stránce, protože
jak si říkala, ten florbal rychlejší, kluci se nějak tak jako jinak pohybujou. A jak to teda vlastně vnímáš teda zpětně? Myslíš, že by se bez toho klučičího florbalu třeba dostala takhle vysoko v tom houčičím? No, to je zajímavá otázka. Myslím si, že ne, protože i když to jako bylo těžké a když si představíte jako skoro malý holčičky, že jste někde mezi samýma klukama a není to jinak vlastně, tak je to asi jako komplikovaný, ale vlastně oni byli fakt jako hodný na mě a bylo to takový prostě, byli jsme jako super tým, si myslím, takže vlastně do dneška si jako vítáme s otevřenou náručí vždycky, když si někde vidíme, takže až vzpomínáme na to. Takže si myslím, jako, že hodně po té technické stránce hlavně, jako na té hokejce a takovou tu rychlost, to ty kluci mají. A tu dravost a hbitost a ten ženský florbal je prostě úplně jiný. To znamená, že já třeba trénu ty klučičí kategorie mladší, a my se kolikrát s klukama, co trénujou ty holky, že se domluváme na nějakých přátelákách a holkám se to mnohdy nelíbí, že se to takhle mixuje, tak jenom abyste holky nebyly z toho zklamaný a byly to spíš jako výhodu. A ne, takhle byla jenom mezi klukama a neměla na výběr, neměla tam nikoho, takže to je určitě dobrá věc. Takže tohle to bych uzavřel a podobně jako se ptám všech na ty začátky a na tom, jak to válcovali ze začátku, ten florbal, tak se ptám i na nějaký úspěchy, který dosáhli. Ty jsi vlastně dosáhla titulu tady už s Bohemkou v juniorkách a objela jsi nějaký srazy v juniorských reprezentacích. Zároveň teďka jsi vlastně stabilní člen toho ženského extraligového týmu. Je něco, nebo jak to vnímáš ty tady ty svoje úspěchy dílčí, nebo už to pomůže za nějaký větší úspěchy, míříš někam víc? Považuješ se něčeho víc než těch ostatních úspěchů a tak dále? No tak největší asi, nejvíc asi vnímám jako nejen úspěch, ale vlastně jako neskutečný zážitek. Byl ten juniorský titul, to byl sezóně 2014-2015. A kdy ten tým byl prostě úplně neskutečný. Tím jako hlavně florbalovostí, ale především jako tou týmovostí a tím, jak jsme vlastně, jaká jsme byli parta. Takže to bylo jako neskutečný. Na to fakt jako ráda vzpomínám. Potom samozřejmě srazy z reprezentace. Myslím, že jsem byla na nějakým ostrově. Na přátelácích se Švýcarskem, což jako byla zase obrovská zkušenost v tom, že vlastně ten mezinárodní florbal je zase úplně jiný než ta extraliga, jako když už jsem měla teďka, jakoby, když jsem v té době měla zkušenost s tou extraligou, tak to bylo jako zase úplně něco jiného. Úplně zase jiná rychlost a má to takový jako zajímavý prostě náboj, když můžete mít ten, jako, ten dres, tý repre. Takže jako toho si určitě cením, že jsem se jako tohle mohla vyzkoušet. No a vlastně jako ty svojí pozice teďka docela cením, protože jsem vlastně tady už docela dlouho a mám tu pozici tady už takovou jako, že vlastně se můžu považovat za nějakého stabilního člena, jak jsi řekl, což je jako nějaký jádro toho týmu, když to tak řeknu, což je jako super, hlavně teďka, když s náma trénujou ty, když s náma mají trénovat ty mladší holky z juniorek, takže si myslím, že to je jako dobrý příklad. No. Tak jo, super. Za mě ještě jedna věc, kterou se ptám vždycky všech, a to jsou nějaký silný a slabý stránky hráčů a hráček. A já se sleduju ty vaše zápasy, nebo si tě i pamatuju vlastně i z těch dob juniorských, protože ségra hrála je podobně stejně stará jako ty a hrávali proti Bohemce dost často. Jo, jo. Tak si to pamatuju, myslím, že ty zápasy jsou dost i památný. Jo, to mnoha případech, takže si to pamatuju dost a vlastně si tě pamatuju i jako útočníci, jako obránkyni, to znamená, že dokážeš nastoupit vlastně víceméně na jakýmkoliv postu a dokážeš to zahrát dostatečně kvalitně.
Považuješ tohleto jako svoji tu nejsilnější stránku, že dokážeš nastoupit kdekoliv, nebo kde vidíš ty svoje silné stránky a zároveň i třeba můžeš pohovořit po nějakých slabších, jestli teda nějaký najdeš. Tak si jich hodně určitě. Takže jak, jo, jak... jasně, já to, no tak určitě to vnímám jako velkou výhodu, že vlastně jsem si mohla během toho času, co jsem byla tady v Bohemce, vyzkoušet jak post obránce, tak post útočnice. A myslím si, že mi to jako, že to patří k tý, já bych pojmenovala svoji silnou stránku jako, že umím dobře číst hru a mám přehled, mám na hřišti přehled, takže prostě nebojím se zvednout hlavu a najít nějakýma přesnýma přihrávkama své spoluhráčky. Takže to bych asi vnímala jako silnou stránku, já moc ty góly dávat neumím, si myslím, takže já radši nehraju vždycky. A ty slabý samozřejmě jako rychlost, že úplně, když mám sprintovat s někým přes celou hřiště, tak, celý hřiště, tak to úplně nedopadne dobře. Ale myslím si, že na té hokejce a třeba i ta střelba a přehled ve hře jako jsou moje plusové body. No. Dobře, já jsem samozřejmě zjišťoval spoustu informací o tobě. Já zeptal jsem se na tebe i Tezi, což je teďka tvoje trenérka, aby jmenovala tvoje nejsilnější stránky a právě ten přehled ve hře jmenovala jako jeden z těch nejhlavnějších. A zároveň jsme se teda shodli i na té tvý univerzálnosti. A zároveň mi teda řekla jednu zajímavou věc, na kterou se ti chci zeptat, a to je ta, že ty podle Tezi, vlastně podle teda tvý trenérky aktuálně, patříš do nějaký střední generace, na to, kolik ti je, to zní docela drsně, že jsi střední generace, ale do té generace hráče, která by postupně měla přejímat tu vedoucí roli v tom týmu a nahrazovat asi jako ty hlavní persony, asi jako je Háňa nebo Adéle. Cítíš se takhle už, že se to blíží tady to období, kdy budeš ty ten vůdčí typ toho, no, toho mláckého ženského A týmu? Je to takový, když si na to takhle, když takhle řekneš, tak to zní jako fakt zvláštně, protože vlastně já jsem jako tady zažila v Bohemce i v ženském Ačku, jsem začínala trénovat nějakých mých 15 letech, jsem chodila občas s ženskýma jednou týdně, myslím, na trénink a vždycky vím, že se mi klepali z toho ruce a všechno. Takže úplně jsem byla ten úplně nejmenší člověk, co nosil balonky a tak dále, prostě takový ty klasický nováčkovský jako úlohy. A dlouho si myslím, že jako jsem v téhle pozici byla, teďka vlastně mě to dost překvapuje, že to tohle říká. A asi možná, jako já se snažím těm mladým jako pomoct nebo poradit, když jako něco vidím, že jako jim nejde, nebo prostě mají nějaký psychický problém jako v hlavě, tak spíš jako ta podpora, ale že bych jako byla nějaká vůči osobnost, to zatím úplně moc nevidím, no, sebe v takové pozici. Ona to říkala, že to postupně budeš přejímat. Jo, tak jestli... dobře, tak postupně hodně pomalu. Tak jo, dostáváme se úplně ke konci toho rozhovoru, ať nejsme dlouhý a nekecáme. Vedlo jsme tady seděli 40 minut na rozhovoru a už to bylo opravdu dlouhý, takže mě ještě zajímá určitě jako ostatní, nedávno se vám rozjela konečně soutěž a před tou pauzou dlouhou, teda, která speciálně pro Extraligu žen byla opravdu dlouhá, ne tak dlouhá jako máme my, ale dlouhá byla pořád. A tak se vám moc nepovedla, teďka už se to trošku zlepšilo, nebo já bych řekl, že docela dost. Tak jak vnímáš teďka vlastně tu sezónu, jak je teďka rozběhnutá, ať už to předtím, nebo co je teďka, a jaký vidíš ty cíle toho A týmu i do toho zbytku té sezóny? Tak já si myslím, že i když ta pauza byla dobrá, dlouhá, tak pro nás jakoby byla vlastně přišla ve správný čas, protože jsme tu sezónu jako nerozehráli úplně dobře, spíš jako úplně špatně. Prostě nic nám nešlo a myslím si, že nám ta pauza jako dost pomohla. Prostě jsme, stal se z nás jako lepší tým, jakože jsme víc takový pospolitý a víc týmový. My jsme dokázali prostě potrápit i tu Ostravu a Chodov, což jako v tom vlastně před tím restartem jsme hráli jako s Ostravou a to jsme dostali hodně moc gólu a byl to úplně jiný zápas, než jsme teďka zahráli po té pauze. Takže já si myslím, že
naše výkony do pauzy byly až jako takové tristní a byl takový zdvižený jako vykřičník velký pro nás, že si musíme dělat něco jinak. Ale teďka si myslím, že jsme to rozjeli jako fakt dobře a doufám, že se nám také bude dařit dál. Myslím si, že jsme se právě i víc semkli, když vlastně jsme se třeba dlouho neviděli, že jsme přesně měli takový online tréninky jenom jako vy. A myslím si, že to jako směřuje jako dobrým směrem, no, že bychom mohli samozřejmě co nejvyšší příčka, no, jako příčka play-off, ale ta 8., 7. to už jako, to si myslím, že je jako v této chvíli reálný, ale že by to chtělo jako trochu ještě vejš, jako třeba tu 5. Myslím si, že na tu 1. 3. to úplně nevidím, ale ta 4., 5., 6. si myslím, že by mohla být jako reálná. No. Dobře. Na závěr úplně poslední otázka ode mě. Případně o tom může přijít ještě nějaká další, ale mě teda zajímají samozřejmě jenom týmové výkony, ale tvoje výkony, tak jak hodnotíš sama sebe v průběhu sezóny prozatím a čekala jsi to lepší, horší a chceš, aby se to ještě zlepšovalo, to asi podle toho, jak se cítíš teďka? Já si jako vlastně do té pauzy to si nemyslím, že to bylo vůbec ideální, to nějak jako jsem se snažila i dost hodit na za hlavu, aby to prostě, protože si nemyslím, že to bylo dobrý úplně, takže poučit se z toho. No a teďka vlastně, a myslím si, že jsem i začala spíš na postu obránce dokonce, a teďka vlastně hraju vepředu zase, a na můj vkus teda mám docela dost bodů, každý zápas nějaký bod, to se mi nikdy nestalo, no, v juniorkách naposled. Takže jako, myslím si, že jako nám to spíš jako ne jako sebe, ale s naší lineou nám to fakt jako sedlo. A že se jako zlepšujeme každým zápasem, každým tréninkem. Takže si myslím, že to je teďka dobrý, no. Jako baví mě to ohromně teďka s touhle lineou, co máme. A myslím si, že můžeme ještě ukázat ještě mnohem víc. Tak jo. Tak máme krásných 20 minut za sebou, necelé, začali jsme trošku později, takže máme ještě čas na to, abyste se určitě zeptali i vy, pokud vás něco zajímá. Takže chci se zeptat, jak jsi říkala, že ti nejde ten sprint, tak jak se to zlepší, mně to taky nejde, tak jak jako chceš trénovat na to, co doporučuješ? Máte vyplý mikrofon. Dobrý. Jo, takže, jo, pardon. Myslím, že teďka vypnutý mikrofon. To je dobrá otázka. Teďka se to snažím zlepšovat v tomhle období, ale máme toho hodně, takže to jde stěžka. Ale určitě na to je nejlepší krátký sprinty s velkým odpočinkem. Jako ty sekundy práce mají být mnohem menší než ten odpočinek. Jakoby takhle se trénuje rychlost. Nebo nějaký třeba když máte 20 sekund třeba dřepy s výskokem a potom že aspoň 20 sekund pauzu, jakože aspoň 1:1, aby to bylo, a nebo nějaký výpady přeskakovaný a zase jenom 20 sekund, 20 pauza. A nebo si myslím, že na tohle taky dobrý švihadlo, že to taky rozvíjí tu výbušnost k té rychlosti. Tak ta pauza může být klidně i delší, no. Ale zase pozor na to, abyste netrénovali jenom tohle, samozřejmě vy jako ty mladší ještě a víceméně ještě děti, spousta z vás, tak vy hlavně prostě makejte a sportujte a ona ta rychlost přijde. Takhle speciálně už to pak trénujeme my, když jsme starší, teda já jsem starší, jsi ještě mladá, ale takhle speciálně už to potom musíme řešit my. Takže vy hlavně se pořád se hejbat. Žena. Jí zdravě a ono to potom všechno přijde. Kdo se ptal na něco, nebo tam něco vykřiknul nechtěně, nebo nevím. Jinak tady byla nějaká otázka na to, do kdy je trénink. Trénink je do té doby, až nám skončí čas. Tak 18:15 určitě, jako to je vždycky, někdy to třeba trošku přetáhneme, uvidíme. Tak ještě někdo má nějakou otázku? Tak jestli jsme bez otázek už dalších, tak
pomalu půjdeme na věc. Takže vstáváme, jdeme na rozcvičku a dneska to zkusíme trošku jinak. To znamená, že po rozcvičce přijde nejdřív to cvičení, aby jsme se trošku utahali a zase zkusili na to, jak se hraje s tou hokejkou, když jsme utahaný. Tak, vstáváme, připravujeme se. Tak doufám, že nám to tady nebude blbnout, trošku nám to tam potřeba zase vypne ten mikrofon. Kdyby náhodou by vyplej mikrofon někdy, tak na nás křičte, ale snad se to nestává, já to nevypínám, to se prostě stává samo. Tak. Dobrý, jestli jsme připraveni, jdeme na rozběhání, já jsem si zapomněl boty, tak se to dám jako vy, na boso. A začínáme, poběžíme na místě a budeme u toho boxovat, jo? Máte vyplý mikrofon. Dobrý, makáme. My cvičíme, když neslyšíme, tak děláte to, co děláme my, jo? Zase se to vyplo, nevím, co s tím je. Skáčem panáka, jo? Dobrý. To funguje. Tak, deškaře! Máte vyplý mikrofon. Mikrofon! Nevím, co s tím mikrofonem je. Tak skáčeme po pravý noze, já budu trochu blíž, abych to hnedka mohl zapínat, když tak. Tak jsem vidět asi jenom z části, ale Aňa skáče. Tak po pravý noze. Po levý noze. Tak, skáču s nožmou, mám nohy blízko u sebe a zkusíme zase tu trošku koordinační věc možná pro některý, takže půjdeme s nožmou blízko u sebe, tak od sebe jedna noha, druhá noha a blízko od sebe jedna noha, druhá noha, blízko od sebe jedna, druhá noha. Jo, a střídám to. A dobrý, super, poběžíme jenom na místě a půjdeme pravou rukou, kroužíme dopředu, chvíli. Tak, pravou rukou dozadu. Levá ruka dopředu. Levá ruka dozadu. Tak, zastavíme. Tak a zase, myslím na to, abych to provalil tak, jak mám. To znamená, že jestli to nezvládám, tak jenom tak nebudu máchat rukama, ale zamyslím se. A jdu. Jedna ruka dopředu a druhá dozadu. Jdu proti sobě, ano. Pokud mi to nejde, tak si zpomalím a půjdu pomalu a budu na to myslet a zkusím to natrénovat. Ano. Když tam budu dělat jenom takhle, tak se nic nenaučím. Myslím, že to bude vypadat podobně, ale nebude to ono. Tak a zastavíme a zkusíme to na druhou stranu. Jo, to znamená zastavím a teďka to asi bude ještě trošku hůř, protože vždycky automaticky začínám tam, kam se mi to líbí víc. Teďka to bude trošku horší. To znamená, že třeba mi to předtím šlo, nejde mi to teďka, tak se to teďka zpomalím. Tak, dobrý. Zastavíme,
půjdeme výpad dopředu, ano. Zase myslím na to, aby šla špička rovně přede mě, nebo byla když tak lehce vytočená ven, pryč ode mě, nikdy ne dovnitř, zpevněný hezky celý trup. Tak chvilku tam vždycky vydržím. Ta noha zadní je na špičce, koleno tam není na zemi, ale je ve vzduchu. Chvíli vydržím jenom a přehodím si to na druhou nohu. Ano, stačí jenom výdrž napočítat trošku rychleji do 10 nebo pomaličku do 5. A každou nohu vystřídám zase 5x, jo? Ale nemyslím jenom na ty nohy, myslím na celé tělo. Hezky se celý zpevním. Hlava nikde nelítá. Je hezky tak, aby pokračovala tak, jak jsou záda. Vždycky si na chvíli. Počkám. A každou nohu vystřídám takhle 5x, jo? Tohle to děláme už tolikrát, že to musím v pohodě zvládnout. To znamená, na začátku mi to třeba nešlo, byl jsem rád, že jsem se tam držel. Teď už mi to jde, tak o to víc třeba myslím na ten zbytek toho těla. Ano. Tak a samozřejmě všechno to pustí. Mikrofon. Dobrý, já to sleduju, asi trénujte, já vám to když tak budu, já si toho všimnu snad, jo? Tak, dobrý, půjdeme, hezky, výpad do strany, to znamená, teďka nás bude trošku víc tahat tady, zase budu myslet na to, abych splnil celý ten střed těla, takže i břicho, záda, to se chvilku vydržím. Můžu se takhle, nebo pomalu přejít na druhou stranu. Tady vidíme ty špičky, zase jdou obě dvě přímo přede mě, takhle, nebo lehce se možná vytáčí ven. Ano, tak já se vydržím, počítám si do nějakých 10 maximálně, nemusím tam být dlouho, tak na začátku tréninku, ale to tělo musím připravit. Jo, a zase vidíte, že si neportím, že tam nejsem takhle svěšený, že tady nejsem popřený a nepovídám si s kamarádama. Vy tam se teď ani nemáte, ale o tréninku to děláte. Tak zase každou nohu 4x. Tak, jdeme dál. Tady asi. Ještě nefunguje dneska nějak. Žigy, máš volnej ten notebook, je to trošku blbné a furt mi to vypadává. No, tak je dobrý, tak já to zkusím takhle přesto. Tak jedeme dál, jo? Je to občas, když tak možná se trošku zasekne, nevadí. Tak přitáhnu, nohu hezky vepředu, podržím chvíli, zase stačí těch 5 vteřin, nemusí jít dozadu, to tam si vzadu. Zase povolím a to samý druhá noha. Tak a ty dva cviky na každý noze. Zase aspoň 3x. Provedu. Někdo tady píše, že mě zlomil některý z účastníků, tak jestli to je fakt někdo z vás, tak to za prvý není moc vtipný. Je vás tady hromada a všichni ty pokyny poslouchají. Takže pokud to děláte někdo z vás, tak to nedělejte. Tak, dobrý, rozkročím nohy, dám ruce takhle, od sebe upažím je a jdeme hezky křížem, rotace. Pravá ruka k levý noze. Levá ruka k pravý noze.
Tak jsem sice v předklonu, ale zase břicho, záda mi fungují. Máme pořádně zapnutí. Tak, dobrý, vrátím se zpátky. Jak mám ty nohy rozkročený, tak zůstanou. A předkloním se hezky s výdechem k jedné noze. Se tam chvíli podržím. Tak, po chvíli se vrátím nahoru. Vrátím se nahoru, vytáhnu se nahoru. A potom půjdu k druhý noze to samý, ano? Tak každou nohu třikrát. Nemusím na to pospíchat. Chvilku nás čeká taková lehčí tabata. Budou tam i angličáky, tak se nechte síly tam a tu rychlost. Jo? Tak. Dobrý. A jak jsem říkal, jdeme na tu další část. Kdo tam je z menších dětí, z menších kluků, nebo mu trošku dělá problém koordinace, tak to bude mi trošku víc na hlavu. Zbytek to bude dělat o to rychlejc a o to víc na to bude soustředit, aby se připravoval na zbytek toho tréninku. Takže připravím si, jako kdybych šel skipping, takhle pravou nohu nahoru. Ano. Proti tomu si připravím levou ruku, jako kdybych běžel. Pravá ruka u té nohy, která je zvedla, je hezky spuštěná a na jedné té noze na mírně pokrčený stojí. A teďka budu trénovat to, že ty ruce a nohy takhle vyměním, aby byly proti sobě. Ano? A pomalu takhle, jako to dělám já, to budeme střídat a chvilku budeme zkoušet jenom takhle pomalu. Tak jak jsem říkal, kdo to zvládá v pohodě, o to víc se soustředí na to, že je celý zpevněný. Jako kdyby to dělal o to víc silou a může se v pohodě soustředit na ty další věci, aby byl připravený na zbytek toho tréninku. Tak a opakuju, vždycky, když je levá ruka nahoře, je nahoře pravá noha a když je nahoře pravá ruka, tak je nahoře levá noha. A střídám to. Tak, dobrý, zastavíme a teďka to zkusíme. Trošku v rychlosti, jestli nám to jde, tady to asi předpokládám jde všem. A teďka zkusíme to, že začneme tak, jak jsme se teďka ukazovali a schválně půjdu ten skipping a pokud to zastavím a podívám se, jestli jsem to opravdu držel a jestli to mám furt proti sobě, jestli jsem nahoru neskončil takhle, v obráceně. Jo? Tak. Takže si to vždycky připravím, půjdu ten skipping, to známe z tréninku, ale aby to bylo tak, jak má. Zastavím se, zkontroluji si to, vydechám se a zase znova. No a kontroluji si, jestli to jde proti sobě. Jakmile skončím takhle, nevadí, upravím si to. Zase to zkusím příště možná trošku pomalejc, ale aby mi to tělo pracovalo společně. Tak Káňa trénuje, já si chvilku oddechnu, abych se neudusil, když u toho pořád mluvím. Tak. A trénuju tady to spolupráci toho celého těla. Některým z vás se to nezdá, ale ve chvíli, kdy tohleto natrénujeme, tak nám to potom půjde líp s hokejkou a v dalších věcech. Tak, dobrý, aby jsme nebyli utáhaní, jak se teďka chvilku vydechněte, pojďte kouknout na to další cvičení. Budeme další věc, atletický abecedy a bude to zakopávání. Zakopnu levou nohu, pravá ruka je připravená, jako když běhám. Budu mírně předkloněný, ale zase budu mít zpevněné tělo, než to bylo takhle zkroušené, aby byl předkloněný. A zase budu pomaličku střídat tu pravou ruku levou nohu, jako kdybych běhal. A zase tam, kde bude zakoplá noha, tak druhá ruka bude fungovat nahoře. Ano? A zase pomaličku se na to soustředím. Přeskakuju si tam a učím to tělo spolupracovat tak, jak má.
Tak. Zkouším si to zase nejdřív pomalu. Jak jsem říkal, i těm, co to jde, to dělají pomalu. O to více soustředí na ty zbylé věci, aby byly hezky zpevněný celý. Ještě pořád nemusím zatím někam pospíchat. Ta náročnější část toho tréninku teprve přijde. Tak, a komu to jde, tak už teďka pomalu můžu zapojit trošku víc zase tu rychlost. Upozorňuju, že speciálně u toho zakopávání se to stává. Často se to rozhází, takže pozor na to, takže si zrychlím, spolupracuje to, hezky zastavím se. Dobrý, já jsem to dodržel, mě to hezky funguje. Jo, a jednou se zkusím zastavit na jednu nohu, jednu na druhou nohu. Tak komu to půjde, o to víc ten pohyb může zrychlit, o to může být dynamičtější. Jo, pokud tam jsou starší žáci, starší žákyně, nějaký dorostenci, tak to už by pro vás určitě neměl být problém vůbec, co se týče té koordinace, pokud jo, nevadí, o to tady trénujeme. A když tak to můžu udělat o to rychlejc, jako kdybych se rozbíjal do nějakého sprintu. Tak, Aně to jde, je v pohodě. Tak, dobrý, zastavíme se, to je poslední cvičení na podobnou věc. Myslím si, že jsme to dělali už minule, ale já to v tréninku mám tolik, že jsem to možná dělal z nějakou kategorii, nevím. Takže půjdeme do toho výpadu, ten už umíme. A když jsem ve výpadu pravou nohou, to znamená pravou nohou budu vepředu, tak si tam připravím levou ruku. A teďka z toho výpadu přejdu do toho vysokého kolena, ale zároveň u toho se musím mít i ty ruce. To znamená, já vykopnu takhle z výpadu tu levou nohu, kterou mám tady vzadu, tak ji vykopnu nahoru a s ní vyměním ty ruce a vyjede mi ta pravá ruka nahoru. Ano? A zkusíme to, začneme co s tím výpadem. Na pravý noze. A vždycky mi vyjede ta protilehlá ruka, jo? Ta protější. Tak Aňa to předvádí, jo, je v tom výpadu, má tam připravenou tu levou ruku. Tak a přešlápe nahoru a vymění se ruce společně. Tak chvilku budeme zkoušet jenom na tu pravou nohu, za chvilku to vyměníme na druhou. Jo, a pokud mi to nejde, nesedí, tak si to zpomalím, zkusím si to v té hlavě srovnat a potom to vyzkouším. Jo, zase když tam budu jenom nějak kopat, a nějak mi tam bojují ta ruce, tak to nedává smysl, já to musím mít pod kontrolou, já musím vědět, jak jsem to udělal. Ano, v tu chvíli se to učím a časem to budu umět i v rychlosti. Je to úplně stejný jako s tou florbalkou. Tak dobrý, už nás ta jedna noha může i trošku bolet, tak vyklepem a půjdeme teďka levou nohou, to znamená, že když dám výpad na levou nohu, tak mám tady připravenou tu pravou ruku. Vyjede mi pravá noha nahoru a spolu s ní levá ruka. Hezky jsme zpevněnej. Tak pro některý z vás může samozřejmě dělat problémy i zůstat na té jedné noze, trošku se to bude kinklat. Nevadí, aspoň se nám hezky ty svaly zpevněj. Časem se to srovná, o to víc budeme moct trénovat takovouhle věc. Jo? Takže komu dělá problém rovnováha, tak možná o to delší dobu zůstane na té jedné noze nahoře a zkusí tu rovnováhu srovnat. Jo, přece jenom to je docela těžký cvik, ať se to nezdá, tak určitě pro ty menší z vás to bude určitě složitý v řadě věcí. Buď vám nepůjdou ty ruce společně, nebo to bude těžký přejít takhle na jedné noze někam. Je to úplně normální, ale musím to trénovat, nezdávat to. Tak dobrý, stačí. Tak teďka, ačkoliv jsem říkal, že začneme tou tabatou, což furt platí, tak teďka na začátku, abychom si zase chvilku odpočinuli, když jsme přece jen na florbale, tak vezmu florbalku a každej si
tady 4 minutky do 3/4 si pohrajeme s florbalkou, s míčkem, co nás napadá, těch tréninků máme za sebou hodně, už i těch online tréninků máme za sebou hodně, takže víme, co se dá dělat, takže jdeme trénovat, já se tady zkusím připojit to, co chci, Áňa jde trénovat, abyste měli nějaký příklad, jak to má vypadat. Takže individuálně nějaký ještě 3,5 minutky. Tak to jde. Výborně. Ale tam není ta aplikace úplně. Jo, dobrý, už je. Tak. Dobrý, furt to platí. 3 minutky máme ještě. Doufám, že v malý kamerce vidíte furt nás, každopádně na to, jestli nic nepotřebujete, na to, abyste si pohráli s florbalkou na chvíli, nebojte, ještě se na ní dostaneme, ukážeme si něco, společně s florbalkou, ale předtím nás čeká tabata. Doufám, že to všichni vidíte na sdílení na obrazovce, že tam je vidět, co teďka za chvíli budeme trénovat, já se vás za chvíli zeptám. Každopádně ještě máme pořád 2 minutky samostatně na florbalce, jo? Takže 2 minutky, ještě každý sám. Užijte si ji, pak nás na chvilku. Nebo my opustíme ji. Tak jo, tak pomalu prosím zase položte florbalky a zajímá mě teďka, jestli vidíte na sdílenou obrazovku mobilu, kde je cvičení, které teďka půjdeme. Ano. Skvělý. Jo. Tak, jak vidíte, tak to tam máte krásně popsaný. Pro nás nejdůležitější údaj je ten, že to bude jenom 16 minut. To znamená, 16 minut je nic, většinou cvičíme delší dobu. A půjdeme tabatu, to už jsme šli několikrát. A protože aby jsme nešli pořád ty samý cviky, aby to furt nebyly jenom kliky, dřepy a to je všechno, tak tentokrát tam máte nazdíleno i tady ten trénink z takový aplikace a tam nám takhle vždycky poběží ten panáček. Počkejte, tam nám takhle vždycky, ono to je trošku spožděný, tam nám vždycky takhle poběží ten panáček a on nám bude ukazovat, co máme dělat, takže to bude někdy trošku zase nějaký cviky, který tolik neznáme. Tabata znamená to, že vždycky každý ten cvik půjdeme 4x za sebou, ten samej. Budeme cvičit vždycky 20 vteřin a pak budeme asi 10 vteřin odpočívat. A potom vždycky jednom cviku, kdy ho objedeme 4x, půjdeme na další po nějaký přestávce. Ano, všechno vám takhle poběží na obrazovce. Bude to možná trošku později, než to půjde mě tady na mobilu. Každopádně to nic neznamená, my možná jenom přestaneme cvičit trošku dřív, než vy to uvidíte, ale my za sebou to dřív začneme. Jo? Tak, jenom ještě poslední věc, kterou bych chtěl. On tam vždycky krásně ukazuje ten panáček, co budeme dělat. A ten panáček to vždycky ukazuje v nějakém tempu. Vám se to asi možná i bude trošku zasekávat. To tempo je ale každopádně na vás. Někteří to zvládnete trošku rychlejc, někdy už třeba nebudete moc, tak budete muset jít pomalejc. Každopádně
ten panáček nám vždycky by ukazoval jenom, jak ten cyklus vypadá, ne jakým to máme jít tempem, to tempo je na nás, ano. Samozřejmě to půjdu na svoji maximální tempo, tak jak to zvládnu. Mám pro vás jenom dobrou zprávu, abyste věděli, o angličáky nepřijdeme, je to poslední cvik té Tabaty. Takže angličáky tam zůstanou, ty máme rádi, takže si je dáme, tímto uzavřeme ten trénink, jo? Jak říkám, je to jenom 16 minut, takže doufám, že jste připravený. Já ten trénink spustím, ono nám to vždycky ten cvik připraví, představí, aby jsme to viděli, odstartuje nám to, protože všechno to krásně vede ta aplikace. Já tentokrát budu toho jenom křičet, když budu stíhat dechově a to je všechno. Tak doufám, že to je jasný a já to teda spouštím a už nám tam běží čas a první, co půjdeme, je takový ten běžec na zemi, ten horolezec, jo? Takže jedeme, šup. Pauza je tam vždycky 8 vteřin jenom, půjdeme to znova, tak pozadí nám to pořád běží ten cvik, jdeme po druhý, šup, jedem. Dobrý, máme to po druhý. 8 vteřin pauza, jdem po třetí ten samej cvik, připravíme a jedem, hop. Já bych trošku dál, ale jsme moc vidět asi. Tady jsem kvůli tomu mikrofonu. Dobrý, máme ho po třetí. A naposledy pak bude trošku delší pauza, jdeme na další cvik, jedeme, hop. Dobrý. Pauza, 30 vteřin na vydechání máme. Tak, už máme před sebou těch minut jenom 13,5. Tak v klidu vydechám. Cviků bude ještě 6. Nejtěžší nakonec, ale mezi tím tam je pár takových lehčí. Teď půjdeme, myslím, to skákání na jedné noze, tam a zpátky jenom. Teda přeskakování z nohy na nohu, ano. Jo, takže přeskakuju z nohy na nohu, střídám to, připravíme se a jedem, hop. Dobrý, vydejkám. Jak jsem říkal, trošku jednodušší cvik a samozřejmě o to více soustředím na ty přeskoky, jedna strana, druhá. Super, tak po třetí tenhle cvik. A jedeme, hop. Dobrý. A naposledy. A jedeme, hop. Možná se vám to zaseklo, jedem, čup. Když se vám to zasekne, tak poslouchejte o to víc ten
můj hlas, ty moje pokyny, jo? Nečekejte na to. Je nás tady hodně, tak to samozřejmě nepracuje úplně tak, jak by mělo. Tak zase 30 vteřin pauza. Jsi na tom? Pohoda, ne? Je 5 cviků. Víme, co nás čeká, ale nakonec. To bude jeden za všechny. Který takovou pliometrii. Já nechal jsem to za. Tak. Super. Připravíme, jo? Sprint na místě, vysoký kolena. To děláme taky často. To tak nový to není. Takže 20 vteřin vždycky sprint. Jo, jedem, hop. Super. Pauza. Jedeme znova. Hop, jedem. Je to 20 vteřin sprint. Hop, jedem. Pauza. Po třetí. Tak tohle je podstatně složitější, už náročnější. Jeden. Hop. Super. A naposledy, pak je půl minuta pauza. Jeden. Hop. Super. Tak je tam půlminutová pauza a trénink už jenom 9 minut. Teda ten kondiční trénink. Tak tohle bylo náročnější. Tak, pomalu nám ubíhá pauza, ještě nám to představí novej cvik. A ten je... Tak, tady, doufám, že to vidíte trošku, to, co jsme šli před chvilkou, ale budete přeskakovat až k rukám. Ano. Komu by to nešlo, jde klidně znova. To běžte, jo? Tak, přeskakuju. Dobrý, naposledy. Teda, ne naposledy, ale pauza. Tak po druhý, jo? Jedeme, hop. Taky to no. Takám. Dobrý, pauza. Po třetí tenhle cvik. Jedem, hop. Super. Tak tohle je poměrně náročný cvik. Dobrý, pojďme to naposled, jo? Naposledy jedem, hop. 20 vteřin poslední tohle cvičení. Hop. Dobrý.
30 vteřin pauza, pomalu se blížíme do finiše toho tréninku, posledních 6,5 minuty, ještě nás čekají 3 cviky, poslední angličák a tyhle dva si nepamatuju. Tak, každopádně nás to určitě před angličákama trošku pošetří, nebude to tak těžký cvik, snad, uvidíme. A jedem. Tak, tohle jsme dělali, jo, už. Tohle jsme to zkoušeli. Přeskakuju hezky křížem. Jako kdybych brusil, tu sáblíkovou. No. Tak, přeskakuju. A dotýkám se špiček. Nezapomeňte zpevněný tělo. To tělo je pevný, ten trup nahoře. Nejsem tam svěšený. Super. Tak, pauza a za 3 začínáme znova a jedeme, hop. Dobrý, super. Pauza. 8 vteřin. Připravíme se po třetí tenhle cvik. A jedeme, hop. Pojďte už jenom chvíli. Přeskakuju. Tak. Chvilku pauza na posledy. A jede, hop. Je ono. Super. 30 vteřin pauza, předposlední cvik. Nás čeká. A poslední 4 minuty to budou 4 až 4 minuty do toho posilování. Tak půjdeme si rád s florbalkou. Tak, takovýhle skákání, jo. Pan panáček vám to tam ukáže. Je to takový složitější panák, trošku nebo spíš těžší, jo. Tak kdo to nevidí, tak se musí podle nás trénovat. Pauza! Co? Jo. Tak jedeme. Po druhý. Tak po třetí to půjdeme, pauza už nám běží, začínáme za chvilku znova a jedeme, hop. Ta aplikace zasekla, poslouchejte mě, jo. 3 vteřiny ještě. Pauza. Naposledy, předposlední cvik. Hop! Dobrý, pauza. 30 vteřin pauza a pak 4x20 vteřin, angličáky,
I s klikem na konec. Dokonce tady té části už to bude jenom minuta a tři čtvrtě. Takhle blízko jsme ke konci toho tréninku, že to už zvládnem. Tak. A ty angličáky s klikem, jo? Připravíme se poprvé a jedeme, hop! Pauza! Já jsem si pět těch angličáků, to je úplně jednoduchý, to už zvládnem. Ještě třikrát jedeme, hop! Pauza! Poslední dva. Poslední dva. Hop! Jedem! Pauza! Naposledy. To zvládnu, to kousnu. Naposledy. Hop. Dobrý. Máme to za sebou. Napijem se. A vezmeme florbalky. Co to bylo za aplikaci? Potom na konci, když tak si to povíme, jo? Na konci si to povíme, když tak. Teď jdeme ještě na tu florbalku. Aspoň na 10 minutek, pak soutěž a konec tréninku. Taky se někdo ptal, tak skončíme tak 18:20. Celý trénink, jo? Tak, jedem florbalku. Doufám, že nás vidíte na kameře. Tak a jdu. Pokrčený nohy hezky a je na pokrčený dribbling na začátek. Tak občas to protáhnu na dlouhou ruku. Tak hlavu nahoře, pokud mi to jde. A mám to v pohodě, jestli to pod kontrolou. Zase zkusíme zapojit celé to tělo, které si driblu a do toho občas použiju nohy, přikopnu si míček, nebo si je pošlu mezi nohama, přikopnu si to, takže zpátky, takže využíváme s tím míček na zemi jenom a používám. Ať tam je to přikopnutí opravdu aktivní, ať to je opravdu kopnutí do toho míčku. Tak,
Tak minule a na to video jste měli za úkol trénovat nějaký to naznačování, tak pojďte si tomu přidat ještě k tomu všemu, používám si ty nohy a jakmile mám, zkusím si tam dnesky natačit na jednu stranu při tom driblingu a se vrátit zpátky. Jo, vidět i v pohybu, posouvat se s tím, na driblu si a zkusím si opravdu naznačit na jednu stranu a zase jít na druhou. Jo, a u toho si nadriblovat takhle tím míčkem. Tady se vlastně natáhnu tu dlouhou ruku a pak se vrátím úplně na druhou stranu. Jo? A zkusím to naznačení a na druhou stranu vždycky trošku rychlejc. Jo? A to jste viděli na tom videu minulý týden. Když dal Kristof ten gol, taky tam ještě naznačí ten tomu golmanovi a pak se mu vejde. Jo, a do toho používám i ty ruce nohy. Přikopávám si ten míček. To naznačení do toho. Tak, super. Zastavíme hokejku nahoru a pětkrát protáhnu za tělem až do zádu, aby se to protáhl. Aby to musel nebyl vohlej. A pokračujeme dál, pořád na zemi a jdeme florbalovej dribbling, hezky vedle těla, můžu se dostat před tělo. Dlouhej, krátkej. Používám jenom tuto handovou stranu. No. Tak taky děláme na každém tréninku. Tam musí být jasně vidět to zlepšení. Tak trénujte, jo. Tak, pojďme to spojit s otočkou, takže mám to na forehandu. Stáhnu si to, zase forehand, malá otočka. Už to stáhnu tím florbalovým driblingem. Občas si dám otočku na backhand, na druhou stranu, aby se mi nemotala hlava. Dám ty otočky za jednu rukou, za druhou. Jo. Jo, jedeme, mi to na chvíli vypadlo dobrý. Super. Tak. Zvednu. Míček načepil nahoru. A házím si s ním hezky nahoře. Jo, zase můžu střídat forehand, backhand. Nějakou země kovore můžu spíšit do kolečka. Můžu si zkusit zadriblovat vozem na druhou stranu, jo? Takhle můžu to zkusit backhandem, můžu to zkusit forehandem. Zase se naberu zpátky, poházím si nahoře. Jakmile mi to nevyjde, spadne mi. Tak se s tím poházím vozem, zadribluju si na zemi. Zkusím to oběma stranama tý čepele. Jaký to je? Zase nadrbu nahoru. Zkusím nahoře nějaký věci. Spadne mi to, tak si podribluju. Vůbec zastaví, nevadí. Zvednu ho nahoru zase. Pohraju si s ním pořádně. A když se mi rozeskáče, tak se ho naberu zpátky. A
Tak, dobrý, dáme poslední, dáme jenom dvě takové menší challenge, na které jsme zvyklí. A zkusíme schválně, jestli se to nepamatuje z minula, tak to zkusíte zapamatovat z dneška, když to budeme dělat příště znova, abyste věděli, jestli jste se zlepšili. A první půjdeme ten dribbling takhle na té hraně té čepele. Půjdeme 5 pokusů, nejlepší pokus zapíšu do chatu. Ano? 5 pokusů, nejlepší pokus zapíšu do chatu. Jo, takže jedem, šup. Já jsem dal nejvíc 10, takže bída. A ne, je to lepší. Evidentně. Tak Áňa nejlíp 22. Super. Tak kdo napsal 20 hezký, kdo napsal, vrátí se zpátky a jde si trénovat s florbalkou něco jiného, nebo klidně to stejný. 20 je super. Podíváme se, kdo to byl. Nevíme. David Daniel Fuchs, toho neznáme. Toho já neznám. Takže jasně je dost pozdně. 11 je taky dobrý. 11 super. Tak tamhle vidím Tobiáš, Kristof je super. 5. Tak a zkuste si zapamatovat, kolik jste dneska dali. Já to schválně zahradím příště. Super. Tak. Kdo napsal, nekouká na výsledky, my to tady budeme hlásit. A vy si běžte zase dál trénovat s florbalkou, jo? Šest, no jestli seš brankář a dal si šest, tak to je teda výborný. Super, 27 tady vidím, ale já nestíhám koukat, kdo to je. Tak, každopádně doma, tak dáme druhou. Kdo to ještě děláte, tak dělejte, pak napíšete. Druhou to zkusíme. Jenom na tom backhandu, to co jsme dělali teďka, na backhandu a dáme si jenom 3 pokusy, ano? Dodá ten, který nám nejvíc, tak ten počítám. To znamená zvednu do vzduchu a jenom backhandem takhle pinkám do míčku, ano? Pěkně dí, já si tady koukávám. Já dal 28. Já jsem dal 28. Áňa 50. Tak a zbytek zkouší ještě. Jo, vidím. Šimon je bál 4 jenom, jo. To bylo na hraní čepele, asi vidět ještě, ale. Ne, tam kusí a ještě další 6. Ani 10 jich tam není. Tak já nevím, jestli někdo mluví na nás, já nic neslyším totiž, no, jako špatně slyším. Tak snad někdo nic nebylo na nás. Tak, 12 brankář, dobrý, super, výborně. Hmm. 30, super, vidím. 52, výborně. Hezky. 30. Šimon 59, hezky. Výborný. Padesát tři tady vidím, Matyáš. Bez příjmení, ale super. Každopádně všechno je super, pamatujte si. Kluci, kolik jste dali dneska, ať si to pamatujeme do příště. Příště, kdyby byly nějaký jiný výzvy, tak tady tedy budou určitě, aby jsme věděli, jestli jsme se zase třeba trošku zlepšili. Samozřejmě předpokládám, že přes tedy všichni trénujeme mimo tady ty tréninky, to znamená, že to zlepšení je samozřejmě možný. Jo? Tak, dobrý, jelikož tady chlapi se pomalu blíží k tréninku a hlavně my už máme 18-17, ještě mám před sebou ty soutěže.
Tak první co, protože dneska potřebujeme potom na to prostor. Tak první vylosujeme tu soutěž z minula. Což je, pokud se nemýlím, o podepsaný dres od chlapů všech. Ty tady jsou, tak aspoň ještě toho rušení tady tréninku budou podepisovat potom. A vyhraje to jeden z vás, těch, který natočili to video, co jistě je zadaný z toho minulého tréninku. A můžete toho chopit. Namíchat. Takže Lukáš Bureš. Tak, Lukáš Bureš. Gratulujeme. Lukáš Bureš. Okay, super, děkuji moc. Jseš tam, Luky, jo? Nevím, co říkám. Super, že děkuji moc, to jsem slyšel. Yeah. Tak, Luky, se ozvi mě někde, nebo na tréninku, až budeme mít mladší žáky, tak se mi ozveš, jo? A okay, nějak se dohodneme, nebo ať mi napíše taťka, já se třeba stavím u vás, jestli nebydlíte někde v Brně. A dovezu ti to, jo? Dobře, děkuji moc krát, děkuji. Tak, super. Tak a soutěž na tady ten týden bude taková, že budeme zase typovat teďka tady přímo v tréninku. Já se pokusím sdílet takovou prezentaci, kterou jsem si tady připravil. Doufám, že ji vidíte. Vidíte ji? Vidíte teďka i ty? I už tu samotnou prezentaci? Tak dobře. Tak, já přepínám a ta typovací soutěž, kterou budete psát teďka do chatu, nepište ještě teďka. Každý budete mít jenom jeden tip. Minule se tam někteří napsali 800 tipů a to se tady pak jasně to asi trefíte. Jenom jeden tip. A ten tip bude na to, že chlapi a ženský hrajou v sobotu po sobě doma domácí zápasy a chlapi hrajou proti Ostravě a ženský hrajou proti Olomouci v sobotu. A typovací soutěž bude v tom, že my si tipneme, nebo vy si tipnete, kolik dohromady vstřelí chlapi i ženský dohromady gólů za ty dva zápasy. Ano, to znamená, kdyby chlapi dali 6, ženský by dali třeba 7, tak by to bylo 13 dohromady. Ano, takže takhle. Tak a jelikož se může stát, že napíšete oba dva, nebo spoustu kluků napíšete a holek třeba stejné číslo, tady by se to stalo, tak v případě toho rozhodneme na základě druhé otázky. A to bude, že si zároveň tipněte, kdo bude nejlepší hráč Bohemky v zápase s Ostravou. A kdo bude nejlepší hráčka v Bohemky v zápase s Olomoucí. Ano? Takže rozhodující bude, že tipnete správně ty góly. A z těch z vás, kteří tipnou správně góly, vybereme. Případně, když z vás bude víc, tak vybereme ty, kteří tipli i zároveň ty nejlepší hráče. A abyste to měli trošku usnadněný, tak. Chlapi hráli poslední zápasy s Ostravou takhle. Doufám, že to vidíte. Je to tak? Nevidíme! No jo, tak to musíte hlásit dřív, ale... Teď to vidíte, jak hráli chlapi? Jo. Dobrý, super. Takže chlapi dali v posledních zápasech proti Ostravě 5 gólů, to bylo v letošní sezóně. A loni jim dali 12 gólů, jim dali 8 gólů a jednou 4 góly, když prohráli. Teď přepínám na ženský zápasy. Vidíte ženský zápasy? Ještě ne. Tak já to zase vrátím. Tak, ženský zápasy vidíte teďka? Jo, tak. Ano? Jo. Tak, ženský dali Olomouci 13 gólů, dali 6 gólů, dali 7 a dali 5 za poslední dvě sezóny. Tak, a abyste věděli, jak typuju já, tak já si myslím, že dohromady střelí 15 gólů, nejlepší hráč chlapů bude Honza Malič, který bude zároveň tady příště. A Áňa bude určitě nejlepší hráčka ženské, že jo, Áňo? Určitě. A Áňa typuje to, že dohromady dají 13 gólů a nejlepší bude z chlapů Maty Krebner a Tereza Havlová bude z ženské. Tak, já teďka se vrátím. Teďka, máme tady Bedlu zase. Čau. Já si myslím, že Matyáš nebude nejlepší. Bedla si myslím, že Matyáš nejlepší nebude. Každopádně... Napište mi normálně na Facebook, kdo se to bude nejlepší, já ho zvolím. A vyhrajete. Tak, že tipujte počet gólů a napište tam ty dvě jména tady do chatu, já si to potom vyfotím, ano? Tak. Doufám, že už jsem zpátky. Tak, ukončil jsem snad sdílení. Takže teďka do chatu tipněte, kolik střelí gólů. Dohromady a ty nejlepší hráče a hráčky. Potom to můžete vyprout, a jak se ti tady líbilo, až na to, že jsme trošku rušený už.
Mně se to líbilo moc, doufám, že vám taky, že jste si něco dozvěděli zajímavý. Super. Napište to prosím v jedné zprávě, jo? Ne za prvý. Napište to v jedné zprávě. V jedné zprávě. Za prvý tolik gólů, za druhý jména. Nebo góly, čárka, jméno, jméno. Nemůžete to psát ve více, jo? Do jedné zprávy to napište. Tak. Napište váš tip. Napište váš tip. Dobře, super. 15 pěnička Poláková. Takhle jsem si to představoval. Výborný. Tak. A jakmile to máte, tak můžete už odcházet. Dobře, super. 16. Filip a Adela, dobře. 16, Filip a Adela. Tak to tady jste dva stejný, tak doufám, že to nebude. 16 gólů. To by se nemusela to aplikace. Když tak mi to prosím někdy napište, jo? Já vás neslyším, tady fakt hroznej hluk už. Já chlapi už neposlouchají a už si trénujou. Ta aplikace se jmenuje Fitify. Tak, pište jenom, pište ty tipy a pak mi prosím kamkoliv napište, vám to klidně řeknu. Jo, já to neslyším. Hele, tady smáš. Koukám. Díky, Eliško. Pokusím se. Tak, jakmile si tipnu, můžu klidně. Ano, tak se jmenuje ta aplikace. Čau. Tak jo, pište, my se loučíme, ahoj, čau. Ahoj. Čau, Tondo.